Čalos lidi, tady to zbrane. Tady to zbrane, tenhle čalos jste vyrobili jenom pro vás. Tady ano, je. Jenom pro vás. Pro tady vás. Je možná. Jenom pro vás. Ahoj lidi, dneska jsme vyrobili čalos, který byl vyroben jenom pro vás, kvůli tomu, že jsem dostal 3 subscribery. A já 2. Tak řeknu vám, kdo jsme. Já jsem Maxwell, možná znáte můj kanál Maxwell Kruse a tady je Toby Swig. Voda za jeho kanál také. Tak, co tři, dva, mám? Jedna. No, dneska asi natočíme nějakou hru. A ta hra bude Fleeing the Complex. Jo. Tak jdeme na to. Toby až napíše super hry, že tam to je. Dělej. Watch, hej. Super. Tam to určitě nebude. Jdeme na to. Aha, tak jo. Tak a mimochodem, dejte nám like, kdyby se vám to líbilo. A možná odběr. Určitě se koukněte na naše kanály. Můžete se koukat na teaser? A co bychom vám ještě chtěli říct? No, zajímavé, že tento nový kanál zároveň omezí videa další, že? A jdeme na to! Nemějte, že není nic zvuk, ale natáčíme to ve škole. Seskavě. Můžeme jít. A na každý úkol se budeme střídat. A to by až mi poradí, co mám dáte. Co je zase? Myši to bylo. Jdeme na to! A správná je síla ze stání. A teď zase já jsem myši. Au. Promiňte za to, že tady utíkají ty lidi, ale teď dáme takový... Jo! To je bude... Počkej. Myslím, že tak jde zase... Ne, a protože to... Tak jo, dejte tady papíry. To je správně. A teď pořád já, protože to člověk musí být dobře. Dej crossbow, dej taser. Ne, já vím, co je dobře. Taser. A ne, taser a sniper. Ano? A teď zase já. Tak jo lidi, to by bylo jedno a ještě zkusím. Ale to nezajímá.
Hodně na tom, co budou Mária. Přes jeho nejteda na Newlipu. Co lidi, já myslím, že hodně na začátku. A my jdeme přímo sami. Dělej do teraku. A do teraku. Ne, to dáme tomu. Ne, do teraku. Ne, to je správně do teraku. Ale, hej. My jsme teď tady. Ne, to by nedali to. Musím. Nemusíš. Proč? Nemusím. Teď nic neděláš, teď tam jenom teď. Já nevím, já bych zůstal, stále něco stane. Jo, ta z toho herery. Jo, tohle by bylo pro tohle video všechno. Tak. Choking! Oh.